Každý určitě zažil ten pocit strachu, který v nás vyvolává nepříjemno. Ať už jsou to návštěvy zubaře, různá nebezpečí, či absence na nějakém děsivém místě. Jsou ale i místa, na která má odvahu vkročit jen malá hrstka dobrodruhu. Proto si dnes ukážeme TOP 5 nejstrašidelnějších míst v České republice. Páté místo, statek Pohádka. I když název a okolí skutečně připomínají místo jako z pohádky, tak právě málo kdo by si pomyslel, že se jedná o místo s velmi temnou minulostí. Vznik počínaje kolem 16. století, kdy se zde měla podle pověstí umlátit čarodějnice, která na toto místo stihla ještě vyvolat kletbu a požár blízké vesnice Strážov. Poté se zde zabydlela rodina Panglerových, která po čase byla nucena se vystěhovat. Po nich se zde vystřídala velká hromada nájemců a vlastníků, jenže nikomu se zde nežilo vůbec snadno. Tragédie střídala tragédii, smrt střídala druhou. Kolem 90. let minulého století přišel největší zvrat, jenž tohle místo definitivně přitloukl k nejstrašidelnějším v České republice. Nastěhoval se zde jistý člověk Ivan Roubal, jeden z největších sériových vrahů České republiky. Ze začátku zde choval vietnamská prasata, slepice a působil jako klidný společník. Jenže tento člověk zabil potvrzených 5 obětí z 9. A právě zde na tomto statku zabil svoje první 2 oběti. Údajně těla obou obětí měla být sežrána prasaty, které na tomto statku choval. Dnes místo i po letech od poslední vraždy působí až děsivým dojmem. Entity Ivana Roubala i jeho obětí by tento statek měly dodnes oplývat. Spousta lidí, co zde byla, popisuje úzkost, nevolnost nebo pocit pro následování. Osud nejde obejít a každý si tady to svoje musíme vytrpět. Čtvrté místo, plicní sanatorium. Nemocnice či podobná zařízení vždycky vyvolávala nepříjemný pocit, tudíž nesmí chybět i v tomto seznamu míst. Jedná se o místo z roku 1901, na němž se nacházela pouze jedna budova. Později byla potřeba tento areál zvětšit a celkový počet budov bylo 39. Na začátku tady léčili vojáky i válečné zajatce, později už se tady léčili pacienti nakažení tuberkulózou. Sanatorium se stalo nejlepší léčebnou v České republice, než rokem 1971 budovu obsadili sovětští vojáci, kteří zde potřebovali ošetřit své raněné. V této chvíli se rapidně začal zvyšovat na tomto místě počet úmrtí. Kromě úmrtí pacientů zde spáchali sebevraždu 2 lidi z personálu. První byl starší doktor, jenž ukončil svůj život oběšením. Druhým člověkem byla starší zdravotní sestra. Ta se rozhodla spáchat stejný osud skokem ze 4. patra hlavní budovy. Duše obou lékařů toto místo neopustily. Dneškem je budova prázdná. Z dlouhých chodeb se ozývá zvuk okolního světa a pokoje čekají na své další pacienty, kteří pravděpodobně už nikdy nepřijdou. Třetí místo, Lom Amerika. Lom Amerika je oblast poblíž Berouna. Jedná se o bývalý vápencový lom, avšak tento lom ze začátku byl trestanecký vězeňský tábor. Ačkoliv se to nezdá, taky toto místo si vzalo více životů, než si dokážeme představit. Od smrti několika zajatců, vojáků, trampů, přes nehody, až po smrt člověka Hanse Hagena. Jeho smrt a legendy toto místo nejvíce proslavily. V květnu roku 1945 po bývalém německém protektorátu se potulují 3 vojáci. Snaží se zdrhnout a přečkat situaci. Jeden z nich je i právě Hans Hagen. K jejich smůle jim docházely náboje a jeden z nich byl zastřelen. Proto se zbylí 2 vojáci skrýjí do štol zdejších lomů. Tápou temnými štolami, ale nakonec je i zde našli partizánští vojáci.
Jeden z dvou vojáků hodí ve zmatku za sebe granát, jenž vojáka hned zabil a zasypal jediný možný východ pro posledního vojáka. Onen poslední voják naživu právě nesl jméno Hanshagen. Po několika hodinách ve tmě, chladu a bez vody umírá Hanshagen pomalou a bolestivou smrtí. Jeho tělo se nikdy nenašlo, avšak jeho duch tady stále je. Když zazvoníte třikrát na zvon u studánky hluboko v dolech a vyslovíte třikrát Hagene vylez, tak si i pro vás dojde z jeho štoly, nebo vás hned na místě usmrtí. Druhé místo, Bíčí skála. V jihomoravském kraji nedaleko Brna se nachází jeskyně s názvem Bíčí skála. Tento jeskynní systém je nejdelší v České republice. Dosahuje až 13 kilometrů. Proč se toto místo zařazuje do nejstrašidelnějších v České republice? V roce 1872 doktor Jindřich Vankl nalezl v této jeskyni spoustu věcí. Hlíněné nádoby, bronzové sošky, šperky, zbraně. Nakonec zde nalezl i několik tisíc zbytků kostí. Údajně zde má být pohřbeno 40 lidí, avšak všichni měli zemřít násilnou smrtí. V lebkách se našly hluboké rány a v žebrech zbytky šípů. Na většinu návštěvníků tohoto místa dopadá velmi negativní až nepříjemná atmosféra. A soutrup jeskyně jdou slyšet jen naléhavé hlasy umírajících lidí. První místo, Dům panenek. Celým názvem Dům oběšených panenek. Jedná se o větší chatku, která je specifická svým netradičním vzhledem. Připomíná dost nápadně ostrov panenek v Mexiku. Nachází se zde několik stovek panenek, jenž vypadají strašidelně a musí nahánět většině lidem hrůzu. Obyvatel tohoto domu je trochu starší pán, který vede netradiční život. Jeho výpovědi značí, že panenky na jeho domě mu dávají sílu a energii. V jeho životě ho srazilo 27krát auto, ale díky jeho panenkám pokaždé tento střet přežil. Nejedná se o žádné opuštěné místo, ani o místo, kde někdo zemřel. Jedná se o místo, které v každém návštěvníkovi vyvolává zajímavý pocit. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak budu rád za váš názor, like, odběr či sdílení. Pokud máte zájem podpořit i finančně moji tvorbu, tak můžete tlačítkem díky nebo na bankovní účet v popisku videa. Pokud bude zájem, udělám další takové video z jiného státu. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se opět u dalšího videa. Zatím se mějte a čau.